že jsem strašně na velký vápení proti zemí, a ve čem moc měl zase na toho se toho hlavná ale zápas s tím, že znal jednu a dva na štvrt, protože jsem udělal dvě chyby na velký vápení útočit si. Ale prosral jsi to. No a hlavně, že to fotí a točí, protože... Teď fotka. Protože ať si mne Golubovi jsem chtěl, tak jsem prosral minimálně pět zápasů. Tenku ještě no. A tak to vidíš ty jako útočí. Ačku jsou člověk, který to dobojuje, odjezdí, vybude třeba o tom věci, někdo něco rád. Já si dám teďže na šachy. Ačku nemám co dělat. Buď rozumnej, Ačku nemám co dělat. Já jsem si koupil kolo. Koupil jsem si kolo, budu si na kole. Ale já nevím, že bych to nechal. Počkej, já potřebuji tohle kolo zabít, že se jde. To prohraje 2-0, tady ta piče nedá 5 golovek, 100% kola, že na tebe piče nedá. Tohle je do plesku.